Dnes bych vám chtěl ukázat jednoduchý recept na thajské curry. Kromě krásně vyvážené chuti a vůně má toto jídlo výhodu, že si ho můžete upravit podle vlastních preferencí. Většinu surovin navíc můžete sehnat ve větších supermarketech. Celý recept v podstatě stojí na dvou ingrediencích. Jednak je to kokosové mléko a curry pasta. Pro jednoduchost dnes použiju kupovanou červenou curry pastu. Jinak je ale jedno, jakou barvu zvolíte. Dále bych chtěl zmínit dvě ingredience, které nejsou nezbytné, ale dodají curry skvělé aroma. Jednak to jsou čerstvé listy thajské bazalky. A pak sušené listy kafrové limety. U nás je občas můžete najít ve specializovaných obchodech s asijskými potravinami nebo ve větších večerkách. Pokud je však neseženete, nic se neděje. Úplný seznam ingrediencí uvidíte zde nebo dole v popisku videa. A nyní se můžeme vrhnout na samotnou přípravu. Nejdříve si nakrájíme cuketu na kolečka silná přibližně 1,5 cm. Kolečka poté rozčtvrtíme. Běžně byste v thajském curry narazili na lilek, ale já čistě z vlastní preference používám cuketu. Červenou papriku zbavíme semínek, očistíme a nakrájíme na menší čtverečky. Bambusové výhonky nakrájíme na tenké plátky, které dále nakrájíme na proužky. Nejčastěji ale bambusové výhonky seženete v konzervě už předem nakrájené. Já zrovna měl k dispozici větší kusy. Jinak malá poznámka. Pokud vám vadí zápach nakládaného bambusu, doporučuji ho několikrát opláchnout studenou vodou. Jako maso použiju kuřecí prsa, která očistíme a nakrájíme na drobné plátky. Pokud nejíte maso, můžete použít neochucené tofu. Jak už jsem zmínil na začátku, tento recept má velkou výhodu v tom, že alespoň co se týče masa a zeleniny, můžete si vybrat podle své chuti nebo dostupnosti surovin. Jako příloha se k tomuto curry nejvíce hodí jasmínová rýže. Nejprve ji propláchneme, abychom se zbavili nečistot a přebytečného škrobu. Já používám rýžovar, jelikož příprava rýže je v něm jednodušší a navíc vám zaručí, že rýže bude nadýchaná a rovnoměrně uvařená. Pokud nemáte rýžovar, tak do malého hrnce přidejte rýži a 1,5krát více vody. Rýži přiveďte k varu, poté plamen snižte na minimum, přikryjte pokličkou a vařte 10 minut nebo dokud se nevsákne voda. Zatímco se vaří rýže, připravíme curry. Na pánvi na středním plamenu rozehřejeme 2 lžíce oleje a přidáme 1 lžíci curry pasty. Necháme ji na pár sekund osmažit, aby se uvolnilo aroma. Dále přilijeme polovinu kokosového mléka. Vše důkladně promícháme a směs přivedeme k varu. Nyní přidáme nakrájené kuře nebo vámi zvolený zdroj bílkoviny. Jak jste si možná všimli, kuře není třeba kořenit nebo solit, protože veškerou chuť nám dodá curry. Směs pak zalijeme kuřecím vývarem a opět přivedeme k varu. Necháme vařit asi minutu. Přidáme lžíci cukru, pokud máte, tak i kafrové listy. Dále přidáme 2 lžíce rybí omáčky. Curry by mělo být dochucené tak, aby jednotlivé chuti byly co nejvíce vyvážené. V případě, že z nějakého důvodu nemůžete rybí omáčku, můžete použít i sojovku. Poté přidáme bambusové výhonky a necháme vařit další minutu. Na závěr přidáme cuketu, zbylou polovinu kokosového mléka a nakrájenou papriku. Curry promícháme, přikryjeme pokličkou a vaříme na středně mírném plameni 3 až 4 minuty, dokud zelenina nezměkne. Dáváme pozor, abychom ji nepřevařili. Nakonec stáhneme plamen, přidáme čerstvé lístky thajské bazalky a můžeme servírovat. Jo, a málem bych zapomněl. Pokud jste použili sušené listy, tak je nakonec odstraňte. A to je vše. Jak vidíte, je to jednoduché jídlo na přípravu. Doufám, že i po zhlédnutí vyzkoušíte
Jinak budu moc rád, když se v komentářích podělíte, jestli vám chutnalo, nebo pokud jste se rozhodli upravit některé ingredience. Děkuji za shlédnutí a přeji dobrou chuť.